Nemám zvířátko. Umřeli. Such a stereotype. No. Takže odjeli jste celé turné Zentai Corporation a chtěl bych se jenom zeptat, jestli plánujete nějakou spolupráci i do budoucna. My budeme pořád spolupracovat. To vždycky trvá díl. Ano. Pořád, navždy a kdykoliv. My to přežijeme, oni ne. A co jinak děláte, když nehrajete? Kluci chovají děti, já nic. Ani žádný zvířátko. Nemám zvířátko. Umřeli. Nějaký zážitky z backstage, přece jenom hentajové jsou známí tím, že jsou docela rozbouřený, tak jestli je něco, co se dá ventilovat aspoň trochu? Nedá se to popsat? No prostě Ráďa, že jo? Chtělo se mu kakat. Tak si zalpitala ty odpadky a tabakový bárek. V backstage. Tak si zakazala ten bárek. Tak jsme viděli tu hlavu. No. Dopad párek. Ano. Dopad párek, to zamotal a šel hrát. A nějaký faninky máte? Nevím. Dobře, takže žádný zážitky s nima nemáte teda. Ne, my jsme starý už. No tak nějaký starší to, faninky, to nemusí být 15 vždycky, ne? No a kde zvědavý na ty starý? A jaký koncert byl pro vás jakoby největším úspěchem, dejme tomu, jako fakt ever? No tak ty Korny, že jo, v té hale to bylo super. My jsme hráli před nima. Ale většinou Praha bývá vždycky dobrá. Jaký byly Korny? Dobrý byly. A nejhorší koncert? Těch máme víc a zrovna před týdnem byl docela takový bezvadný. Jak to? To mě nebyl. No a taková obligátní otázka, co si myslíte o soutěžích typu Superstar? Tak Nunes ještě nic neřekl, jako já o tom nemůžu mluvit, protože Superstar už jsem já, osobně. Já jsem vlastně se dočet, nebo zaslech jsem, že jsi podepsal smlouvu, nebo máš teďka, jakoby jsi sponzorovaný, co se týče bicích. Tak jaký jsou z toho výhody, nebo vůbec, jako co to obnáší? Nejsou to úplně bicí, jsou to paličky. Ale jako výhody to má, protože prostě nějakým způsobem tu firmu Valeto Drumsticks propaguju, no a tak jako mám prostě nějaký paličky od nich, že jo, samozřejmě. Jsou hrozně v pohodě, kluci jsou sympatický, byli takový vstřícní hodně a tak teprve teďka jsme začali, nicméně paličky jsou to super a já jsem spokojený. Doporučuji. Vy jste vydali nový videoklip nedávno, že jo? Jak to celý probíhalo? Máte nějaký zážitky, vtipný momenty? Právě jsem chtěl říct, že těch vtipných momentů moc nemám z toho natáčení, protože jsme si z Čirýho nerozumu koupili cestou tam asi 6 těch balíků, těch pet lahví toho piva. Taky jsem tam podle toho tak často v tom klipu. Pamatuju si akorát, že u Nuneze na chatě je to moc pěkný. Vy jste to natáčeli jakoby za jeden víkend, nebo to trvalo nějak díl? Natočili jsme to za odpoledne a půl večer, ano. 14 dní předtím jsme to vymysleli. A pak jsme tam jeli, natočili jsme to a jeli jsme domů zase. Museli skrouhnout ten scénář. Ano. Byl domluvený půl dokonce a ještě něco? Prsa. Dobře, a na závěr nějaký vzkaz pro fanoušky? Tak všechno dobrý, ne? Si buďte dobrý, obě. Jo, tak na koho jste přišli? A tady to je Hentai Corporation. Asi tak jako na všechny ty kapely. Já je mám ráda hrozně, všechny, tři. I Lander Rising. Jo, známe. Byla jsi na koncertě v lednu? Ne, nebyla. Dneska jsem poprvé a hrozně se na to těším. No a zkázala bys jim něco třeba do backstage? Protože třeba Atari Terror tvrdí, že nemají žádný faninky, že mají jenom kluky. To není vůbec pravda, to si vůbec nemyslím teda, mně to přijde spíš naopak, ale tak
Ty máš nějaký vzkaz? Jo, že jsem fakt nejlepší a hrozně se na ně těším dneska. Tak na koho se dneska těšíte, na koho jste přišli? Na všechny kapely. A na kterou nejvíc? Na Atari Terror. Já kapely neznám, ale snad se bude líbit. A tady Terror tvrdí, že nemáš žádný faninky, myslíte si, že je to pravda? Ne, to si nemyslím, to kecaj. Já předpokládám, že tady bude nová faninka Atari Terror, že jo? Možná. Viděla jste aspoň kluky, jak vypadají? Na internetu. A dobrý. Dobrý, pořád. Tak to budou mít kluci radost. Chcete jim něco zkázat rovnou, třeba číslo telefonní nebo něco takovýho? To asi ne. Aspoň e-mailovou adresu nebo Facebook, něco takovýho. Já je pak najdu, jestli budu chtít. Já bych se teda úplně zastavil toho prapůvodního vzniku kapely. Tak jak vlastně vzniknul název Hentai Corporation? Jako, s tím způsobem je to hrozně originální, tak jako jak ta myšlenka k tomu? No tak, to bylo tak, že tenkrát jako já jsem si myslel, že děsně spasím svět, takže jsem byl děsně proti korporativismu a takový ty vymaštěný šaškárny, co člověk tyhle prožívá asi v 16, že jo. No akorát, takže jsem jako vymyslel to slovo corporation a hentai fanda, že si v té době honil ptáka tyhle. Prostě na tom, na japonském pornu, no tak normálně takhle, jednoduše. Jako žádný filozofický podklad tam, žádný není. Jaký kapely vás ovlivnily? Hudba je buď dobrá, nebo špatná, to je jasný, ale mě osobně asi nejvíc ovlivnila kapela Tublatanka, Olympic, Pražský výběr, Pantera, a to vlastně všechno, jako já nejsem kompetentní osobou, jako vůbec to hodnotit, protože za poslední dva roky mě nenadchlo vůbec nic, takže já začínám být jako docela nasranej, no. Vlastně poslouchám jenom svou hudbu. Nebo poslouchám, hrozně si lebedím v tom, když něco udělám, jsem hrozně nadšenej, ale nedokážu se nadchnout pro jinýho interpreta. Jako. To je prdeli, no. Jakoby celkově jako kapelu, k čemu se jakoby blížíte, myslím, třeba stylově a tak. Tak když jsme začali hrát, tak... Kde je váš vzor? Není žádný. Maminka a tatínek. Maminka a tatínek. To je vzor. Náš opravdu, ale to jsou neskuteční lidi. No a vy jste vlastně jakoby všude po internetu nebo celkově se propagujete tím, že jste nějaký ucelený něco mezi veškerýma žánrama. Jaký je na tom váš názor vlastně mimo ty propagace? Ty vole, o tom se hrozně těžko se mluví jakoby o tvým díle, ty vole, já nevím, ty vole. Asi jako se tam ječí, takže to asi rock and roll. Asi je tam nějaký heavy metal, ty vole, já nevím prostě. Jako nedělám si iluze, že jsme prostě jako se objevili v černý díře, ty vole, přilítli do Futurami, ty vole, to asi ne, že? Jako jsme, ty vole, třeba na světě určitě existuje ještě kapela, která je nám podobná, ty vole, my jsme třeba, jestli jsme o setinu procenta jinde, tak jsme vyhráli vlastně. Já fakt nevím, ty vole, ale jak my tomu říkáme trash rock and roll, protože ty vole, trash metal tam je. No a pak je tam, a mě to nebaví to vůbec rozebírat, ty vole. Prostě to bych nechal na tobě, ty vole. Vy jste odehráli už strašně moc koncertů s Atari Terror. Dneska jste tady s nima znova. Máte nějaký společný historky, vtipný, nejlíp, úplně nejvíc pikantní? Celý naše koncertování za poslední dva roky spočívá v tom, že máme koncert. Tam se nějakým způsobem odevzdáme, takzvaně odevzdáme energii jiným lidem, ale zároveň od nás potom očekávají hroznou melu. No smyslu, prostě čeká, že se vyšňupem, vole, a bude rozinem no, rošambo. No a nějaký pekla, prostě. Takže vlastně já si to ani moc, já to mám tak jako všechno jako hrozně vtipný obsah věcí, který teď nedokážu konkretizovat. No. Taková mlhovinka. Taková lehčí jako mlečná dráha. Kde se vidíte za 20 let? Ve Zlenicích. Takový městečko na Sázavě. Ve Zlenicích, kde máme chalupu s nádhernou ženou, kdy ráno vstanu, půjdu se zaběhat, pak okopu dva brambory, budu se starat o angraštový keř. Červenou cibuli potřebujeme. Červenou cibuli, ta je výborná. Budu zabezpečen hudbou v tom smyslu, že hudbu, kterou budu dělat, nebude vykalkulovaná, ale
tak to říct nepateticky, ty vole. Bude tak jaksi prožitá od srdce. Předpokládám, že jste přišel na tady teror a bandu kolem nich, tak jestli se vám zvučí dobře třeba. A tady teror super, a Hentai Corporation hlavně jsou super, to je parta. A zvučíte poprvý nebo? Hentai ne, Hentai zvučím, oni u mě točí ve studiu navíc, takže to je parta kámoši. To je krásný, a nějaký příhody třeba ze studia? Se nedá vyprávět nic, to se nezveřejnitelné. Nestalo se vám někdy, že jste zapomněl zvučit a užíval si koncert? Ne, to se mi stát nemůže. Jste profesionál. Jo. Je škoda, možná by to chtělo někdy. Na koho jste dneska přišli? Teda zase za samozřejmě vidím, že jako trika, mikiny a všechno mluví za své. Takže na tady teror, to je jasný. A slečna? To jsem jí. Tady už to je krásný, to budou mít kluci radost. No a třeba Hentai Corporation nebo maďarská kapela láká vás? Jo. Taky známe, Hentai taky znám. A tady to jsou jedineční teda. Tak chcete jim třeba něco vzkázat, když to jsou takový oblíbenci? Jo! So guys, this is not your first concert in here. You played in here in January, in Hard Rock Cafe. Well, what's the difference? It was much more intimate in a way, because, you know, at the Hard Rock Cafe there is a bar right in front of the stage, so it can get that intimate and that, you know, heavy. You can really smell the people and stuff like that, and we could that today, and it was a really good show. It was actually, I think it was much better than the first one. Exactly. Today you are here with Atari Terror and Hentai Corporation. Are there any plans between you and these bands in the future? Yeah, actually we'll be doing two shows with these two amazing bands. I don't think we have any exact dates, but definitely we're gonna play in the summertime one show with, I think, in June Hentai 4. Corporation. At June 4th, I think. Yeah. I believe it's gonna be at September. September 4. September, yeah, the 4th of September. Sorry. And I don't know the other date so far, but it's gonna be a great show for sure. You become quite famous when you made a cover of Lady Gaga's song Bad Romance, and Hentai Corporation did like 3 years ago something like similar to it, and they made a cover of Lady Gaga's song Poker Face. Have you seen it? Yeah, really? Yeah, I didn't see it, sorry. Yeah, I haven't either. But I'm gonna, after this show, I'm gonna check it out. Yeah, it's just like a half minute song. It's like, it was just like some kind of competition. So yeah, I thought you're gonna see it before. Never mind. Is there any band you would like to play with? Czech band. Czech Republic. Definitely these two bands are amazing. Actually, I didn't check them out before we came here. The other guys told me that they were absolutely amazed already. So it was a huge shock for me how good they are. You used to play in the band Nevermore. Actually, I played here at one of the metal fests in 2010. Actually, that was my sixth or seventh show with the band. It was really, really cool. The stage was huge and I could just barely see the people there. It was that big. The thing was that I never really got the chance to play my own stuff, and with this band we could do that, and that's a huge difference. But on the other hand, Nevermore has been always my favorite band next to Pantera, so that was the and now Leander Rising, yes. So that's definitely a dream come true story, and it's a huge thing for me. You are quite good looking, so have you got any any lovely stories about groupies and stuff? A lot. Oh, come on. such a stereotype. No, we play chess after a show. So what about the Czech girls? Oh, there's some very nice Czech girls, like right at my left. She's really cool. So yeah, there's a lot actually. Do you want to say something to your fans or? Yeah, your potential friends in Czech Republic. Yeah, well, it'd be very cool if we could, you know, meet and hang out with all the guys. Come to Budapest for a concert or something like that. Yeah. Yeah, that'd be great if we could, you know, grow our audience here. That would coming be very cool. You're coming, yes, then in the summer.
And we'll be coming back to a festival. Yeah, we'll be putting on the website. Well, never on mind. We are on Facebook and everywhere, you know, all those social just networks. Just hook you up, yeah. Right. Just hook us up and, you know, give us a like and whatever. Jak se máte?